den. Dobrý den. Nazdar. Ahoj. Přiznám se, vykulená. Čau. Neví, co nápíne. Ne. Co pak? Ahoj, babičko. Já se na vás podívat. No, jak to říkají? A štátej, nechaj. Přijde. Kdo to říkal? No. My jsme neříkali, že přijedem. No, tak my zase půjdem. No, tak, koza. Ježi, to musíme se nejde nám luna, ale dneska je tu dolu. No, tam dáme délky, jo. Mě spadne panula, jo. Tak jak je, babi? No jo. Máš nějaký účes, takový nějaký tyče. Babičko, Jiřinka má narozeniny, víš to? Mene tě 50 roků. 50, takovýhle kulatý má. Co? Ne. 50 dneska je. Zítra. 54. ročník. 50 roku je. 54. Tak kolik je, když je 55. Taky kulatý. A já se dneska 50. 55. 54. roky je narozená. No, teď je škočka. Jo. A Jirko, máš se telky, jo? Tam? Telky máme. Všechno máme.